před pár dny vyšel na Netflixu nový snímek, který by neměl uniknout žádnému českému divákovi. Kosmonaut Čech je nejnovější přírůstek spolupráce mezi Adamem Sandlerem a Netflixem, přičemž vychází z předlohy českého autora Jaroslava Kalfaře. Dnes jsme pro vás připravili naši první filmovou recenzi a vzhledem k tomu, že náš kanál začínal s nejlepšími filmy Adama Sandlera, tak nám přijde příhodné, že něco takového opět začíná s ním. Mockrát děkujeme všem podporovatelům na Hero Hero a jdeme na to. Kosmonaut Čech je původem kniha, kterou napsal českoamerický autor Jaroslav Kalfař, jenž se v 15 letech přestěhoval do USA za svou matkou. Není to nijak stará kniha, přece jen vyšla celkem nedávno. Jaroslav svůj první román vydal v roce 2017, přičemž se původně jednalo jen o vtípek o americkém astronautovi, který uvízne ve vesmíru, na což mu zavolá jeho žena žádající o rozvod. Z vtipu se stala povídka napsaná v posledním roce na univerzitě, později i plnohodnotný román a teď i film. Děj filmu se točí okolo Jakuba Procházky, který je jediný člen kosmické rakety letící prozkoumat podivný oblak až za Jupiterem. Při cestě zjistí, že není úplně tak sám, ale že s ním cestuje i mimozemský pavouk Hanuš. Snímek se nám snaží nabídnout pohled do nitra osamělého kosmonauta, krásu vesmíru a hlavně jeho vnitřní boj sám se sebou. Ústředním tématem není ani tak samotná mise, ale spíš jeho vztah se svou ženou Lenkou, kterou nechal na Zemi samotnou. Pocity, které Jakub prožívá, sledujeme ještě hlouběji pomocí mimozemského pavouka, který jakoby měl telepatické schopnosti. Snímek si vystačí jen s minimálním počtem herců, přičemž Adam Sandler tvoří 80% z nich. Nikdy jsme nepochybovali o hereckých schopnostech amerického herce, ale zcela upřímně musíme říct, že ho radši vídáme v komediálních rolích. Sandler se v dramatických filmech objevuje jen zřídka kdy a proto na někoho může působit trochu zvláštně. Zde za celý film nepadne ani jedna vtipná hláška nebo něco podobného, což rozhodně není špatně. Snímek už jen z podstaty příběhu nemá být vtipný. V podobě dramatičtější role jsme Sandlera mohli vidět naposled ve snímku Životní trefa, kde nám ale role basketbalového skauta přišla známému herci bližší. Jako Jakuba Procházku bychom si dokázali představit spíše jiné herce, ačkoliv Sandler zde nehraje vůbec zle. Vlastně ve skutečnosti je jeho výkon velmi dobrý, jde tu jen o fakt, že jsme u něho zkrátka zvyklí na jiný typ filmů. Velkou roli zde má i britská herečka Kerry Mulligan, jež stvárnila zlomenou a opuštěnou ženu přesně tak, jak bychom od snímku čekali. Co se herců týče, tak musíme zmínit ještě Kunala Nayara, který se od dob Teorie velkého třesku změnil natolik, že nám trvalo dobrých 20 minut uvědomit si, kdo toho Petra vlastně hraje. Jeho indické kořeny a role českého Petra nám nešly příliš dohromady, ale co už, přece jen to točili Američané. Kdo však má čisté české kořeny a také se zde objevil, byl Marian Roden, mladší bratr Karla Rodena, jenž zde stvárnil otce Adama Sandlera. Sice menší, ale dle našeho názoru celkem podstatná role. Co se tedy obsazení týče, tak kromě našeho čistě subjektivního názoru, že Sandlerovi sedí nejvíce role na zemi, nemáme jinak žádnou výtku. Po vizuální stránce vypadá snímek velmi dobře, i když časté tmavé záběry nutí diváka skouknout snímek úplně ve tmě, aby mohl vše dobře vidět. Film hlavně v úvodu vypráví příběh kosmonauta velmi pomalu a spíše přes obraz než přes dlouhé dialogy, takže divákovo oko se automaticky upíná k tomu všemu, co vidí v okolí. Tmavé záběry toho ale příliš nenabízí a trochu tak kazí první dojem z filmu. Když shrneme celkové prostředí, tak to je velmi zajímavé. Kosmická loď chvilku působí jako Millennium Falcon ze Star Wars a chvilku jako schodiště ze Squid Game. Záběry na zemi díky českým lokacím divákovi z Čech připomenou domov, i když kvůli americkému obsazení jsme občas zapomínali, že se vlastně vše odehrává u nás doma. Mimochodem ve filmu je vidět i ústřední telekomunikační věž na Žižkově, která se nedávno zbourala. Důležitými prvky každého filmu jsou samozřejmě hudba, scénář, režie, herecké výkony a v tomto případě i vizuální efekty. Jak už jsme zmínili, tak prostředí kosmické lodi a galaxie nám přišlo dobře zpracované a třeba takový pavouk Hanuš byl naprosto perfektní. Udělat z něčeho, čeho se štítí spousta lidí, přívětivou bytost, kterou klidně obejmete, chce ten správný filmařský cit. Hudba je tu ale asi ze všeho nejlepší. A co se režie a scénáře týče, tak tam se chvilku zastavíme. Na režii a celkově pojetí filmu se můžeme koukat ze dvou úhlů pohledu. Někdo, kdo má rád film, který ocípá a nemá příliš hluchých míst, se může celkem dost nudit. Kosmonaut Čech začíná velmi pomalu a zrychlí v podstatě až na svém úplném závěru. Na druhou stranu film nemá ani 2 hodiny, takže i toto se dá snadno zvládnout.
No jo, ale co to znamená pro diváka, který naopak vyhledává zdlouhavé filmy, kde má dostatek času k zamyšlení nad vším, co právě viděl? Není v tu chvíli 107-minutová stopáž moc krátká? Nebylo by tedy lepší protáhnout film na epické vyprávění ve stylu Interstellaru? Prostor by tu na to rozhodně byl. Toto je pro nás těžké zhodnotit, ale záleží na preferenci každého diváka. Co už je ale jednodušší, jsou samotné dialogy. Podobný snímek na dobře napsaných dialozích vyloženě stojí a zrovna věta Hubený člověče je sice lehce zapamatovatelná, ale k obtloustlému Sandlerovi příliš nesedí. Vždyť Hanuš je jako pavouk přece mnohem hubenější. No to je jedno. V celém snímku zazní jen pár vět, které buď nutí k zamyšlení, anebo mají hlubší význam pro ústřední pár. Zbytek je v podstatě jen komunikace astronauta s řídícím střediskem. Scénaristicky se také kosmonaut z Čech zase tolik nepředvedl. Pojďme se ještě zaměřit na to, jak celý film působí konkrétně na českého diváka. Zprvu musíme říct, že představa Adama Sandlera, který hraje kosmonauta z Čech, nás nikdy ani ve snu nenapadla a je to velmi příjemné. Jsme nějakým způsobem vlastně hrdí, že tak silná přítomnost českého národa ve filmu bude viděna po celém světě díky celosvětovému úspěchu Netflixu. Všude poletují české vlajky, postavy mají česká jména a dokonce můžeme zahlédnout i bompary. U těch českých jmen je to poměrně zvláštní, jelikož například Lenka nikdy neřekne svému muži jinak než Jakube, přičemž někdy se vyloženě nabízí lidovější Kubo, ale to je pro Američany pravděpodobně už moc složité. Možná záleží i na tom, jestli si film pustíte v originále nebo s dubbingem. My ho viděli v originále a někdy to trošku tahá za uši, ale opravdu jen někdy. Schválně nám do komentářů napište, jestli je pro vás lepší vidět snímek v originále, nebo vzhledem k jeho umístění zvolíte radši dubbing. Jaké jsou tedy naše závěrečné pocity? Upřímně celkem rozpačité. Na film jsme se velmi těšili, ale nakonec se zas o tak velkou věc nejedná. Snímek nebyl vyloženě špatný, jen si myslíme, že se myšlenka autora dá více procítit během čtení než při sledování. Knihu jsme sice nečetli, takže pouze hádáme, ale vzhledem k tomu, co jsme viděli, se nám představa vyprávění líbí víc. Nenechte se před sledováním zmást, že se jedná primárně o dobrodružný sci-fi snímek. Ano, většina děje se sice odehrává ve vesmíru a jasné prvky sci-fi snímek má, ale tento příběh by se dal klidně vyprávět i na Zemi. Ústředním motivem celého filmu není doletět k žádné záhadné mlhovině, ale najít ve svém nitru lásku, poznání a zkrátka pochopit své vlastní pocity. Kouzelný vesmír tu složí čistě jako prostředí pro místo k řešení komplikovaného vztahu mezi ústředními postavami. Kosmonaut z Čech je dle našeho názoru spíše průměrný snímek, který se pokusil o něco, co mu tak úplně nevyšlo. Jak už jsme ale řekli, není to nic, za co by se museli tvůrci stydět. Věříme, že se najde spousta diváků, kteří si naopak snímek zamilují a třeba se stane i jedním z jejich nejoblíbenější, ale u nás to tak bohužel není. Přesto bychom vám silně doporučili film shlédnout, a to ze dvou důvodů. Za prvé, abyste se na něho udělali vlastní názor, a za druhé, abyste podpořili podobné projekty. Každé nové shlédnutí na Netflixu dá najevo, že filmy s českou tématikou mají smysl a třeba se v budoucnu dočkáme i něčeho podobného. To byla naše historicky první recenze. Do komentářů nám napište, jestli bychom v tomto formátu měli pokračovat. Samozřejmě napište i svůj názor, rádi si ho přečteme. Ještě na závěr vás chceme pozvat k nám na naše Hero Hero, kde dnes vychází další bonusové video, tentokrát o rolích, které si zahrálo nejvíce herců. Pro dnešek je to však již skutečně vše. Loučí se s vámi vaše filmová sedmička.